Výstavba hokejové haly v ulici Sportovní v Kuřimi dospěla v pátek 8. listopadu do svého závěru. Podle slov majitele, ale i hlavního organizátora celé stavby, Kuřimana inženýra Zdeňka Přichystala, se zde ještě v pátek večer finišovalo. Ale tak je tomu u mnoha staveb, že nejvíce napilno je těsně před jejich otevřením. Ve čtvrtek 7. listopadu jsme zde byli v hale nakouknout, finální práce byly v plném proudu. Uklízeli se sportovní šatny, vytírali se chodby, hlavně po malířích, kteří zde měli ještě v pondělí plné ruce práce. Na ledové ploše se montovala velká kostka na ukazatele skóre. Prostě finišovalo se, ale nejen uvnitř, ale i před halou. Například elektromontéři montovali svítilný osvětlení nad chodníkem, prováděl se poslední úklid kolem haly. V sobotu 9. listopadu se tedy začalo naostro. Ráno se zde hrál první hokejový mač, pro tentokrát je to byl ženský. Po hokeji byli na led nejmladší adepti hokejového umění, mistery Kuřim, potom se uskutečnila krasobruslařská exhibice. Tribuny byly v jedné části programu naprosto plné. Naše obrázky nyní jsou z poslední exhibice hokejových výběrů veteránů České republiky a Jižní Moravy. Po jeho skončení se hráči pozdravili, moderátor České televize a obyvatel Kuřimi Ondra Tomek naposledy předvedl, která když mluví hlasitě do mikrofonu, jak to v hale jen hučí, aniž by mu bylo rozumět, když tak mluví klidně, rozumět mu naopak je. Po skončení programu upohoštění aktéři ještě vedli diskuze nad prvními dojmy. Tak jsme si od pana Přichystala dověděli, že zde bylo až 1500 lidí, což je v podstatě, jako by přišla současně 1/7 či 1/8 Kuřimi. Celou akci jsme zdokumentovali a bude obsahem samostatného zpravodajského bloku v některém dalším našem vysílání. Ale hned následující den, v neděli 10. listopadu, se zde začala hrát na ostro KHL. KHL je v Rusku sice slavná, ale Kuřimská hokejová liga, zkráceně KHL, bude svou slávu teprve dobývat. Nebudou však v ní hrát hvězdy světového formátu, nýbrž hvězdy místních formátů, nebo ti budou hrát týmy reprezentující obce z našeho regionu, sídelní útvary a města z našeho okolí. Ty dva manšafty, které sledujeme nyní, jsou hráči Kuřimské KHL z Kohoutovic v modrých dresech a z Tišnova v bílých dresech. Podle slov ředitele KHL Miloslava Dvořáka v současné době se soutěž rozjíždí, proto nemá zatím plný počet týmů, který by potom měl být o 10 týmech. Zájemci se však mohou klidně přihlásit. Takže včera došlo k slavnostnímu otevření a dneska už jede Kuřimská hokejová liga naplno. Co to vlastně je za soutěž? Je to velká soutěž pro mančafty, pro hobby týmy tady z Kuřimi a okolí. Teďka tady jsou přihlášeni 4 týmy, jsou tady týmy z Tišnova, z Kohoutek, je tady kuřimský tým, který bude pan Ševčík třeba a další. A pak je poslední jsou z Brna. A počítáte samozřejmě, Přichystalně říkal, že počítá, že bude hrát až 10. Tak. Počítáme, že příští sezóna se rozjede trochu dřív, přece jen ten zimní stadion se dostavil později, takže jsme nestihli úplně zahájit, klasicky zahájit hokejových lig, kdy zase začíná září a my začínáme teďka, což je tady půlka listopadu, takže počítáme, že tuhle sezónu máme jako takovou nultou, jako takovou zkušební a příští rok bychom chtěli mít tak okolo 10 mančafů v tom týmu. Potom uvažujeme nad tím, že na konci té sezóny by se zahrálo takový finále s Bystřickou ligou, kde by se vlastně nejlepší týmy tady s Kuřimi a nejlepší týmy z Bystřice utkali mezi sebou o takovýho, něco ve stylu play-off,
západní a východní konference v NHL, tak tímhle způsobem, aby jsme tu soutěž ještě malinko oživili. Tak je to první utkání v Ruské hokejové.